Velkou novinkou ve filmovém světě, která je pro české domácí publikum povinností, je sci-fi Kosmonaut z Čech na Netflixu. Román Čecho-Američana Jaroslava Kalfaře dostal rovnou hollywoodské zpracování od režiséra Černobylu nebo Perníkového táty Johana Renka. Českého astronauta na osamocené misi ve vesmíru Jakuba Procházku si zahrál Adam Sandler. Podle něho bylo simulování stavu bez tíže, ve kterém odehrál skoro celý film, velmi obtížné. Byl totiž celou dobu upevněný na drátech a lidé v zelených kombinézách ho během natáčení posunovali a hýbali s ním, aby to vypadalo, že se vznáší. Ve filmu si můžete všimnout také českých odkazů. Hlavní hrdinové mají česká jména. Vesmírná loď se jmenuje Jan Hus, přístroj Czech Connect a české výrobky jako bombary. Navíc uslyšíte i Dvořákovu Rusalku. Film se natáčel na konci pandemie v České republice, a to v Praze a Bernardicích. Řídící centrum a několik dalších lokací se točily v kongresovém centru. Zajímavostí je, že věž, která se mihne před tiskovkou s Jakubem, a pár scén z výcvikového střediska se natáčely na Žižkově, a to v bývalé ústřední telekomunikační budově. To už tu ale bohužel nenajdete, byla totiž zbourána. Už jste film viděli a jak se vám líbil?